Terry Pratchett, lehké fantastično, z vlastního překladu čte Jan Kantůrek. Slunce stoupalo pomalu, jako by váhalo nad tím, zda to vůbec stojí za tu námahu. Začínal úsvit dalšího zeměplošského dne, ale začínal pomalu, a to z následujících důvodů. Když se světlo dostane do silného magického pole, ztratí smysl pro rychlost. Okamžitě zpomalí. A na ploše byla magie neuvěřitelně silná a proto hebké žluté světlo svítání plynulo nad spící krajinou jako laskání něžného milence nebo, jak by řekli jiní, jako nazlátlý sirup. Zastavovalo se, aby naplnilo údolí. Pomalu se vršilo na horských úbočích. Nakonec dosáhlo kory Celesty, desetimílového sloupu z šedého kamene a zeleného ledu, který představuje střed plochy a je sídlem jejich bohů. Tam se navrstvilo do nepředstavitelné výšky, aby se nakonec v obrovské líné vlně tsunami zbortilo a tiché jako samet přelilo do krajiny za středem. Bylo to něco, co jste nemohli vidět na žádném jiném světě. Samozřejmě, že jiný svět také neputoval hvězdným nekonečnem na zádech čtyř obrovských slonů, stojících na krunýři gigantické želvy. Její, nebo podle jiných učení jeho, jméno bylo Velká Atuin. Ona, nebo možná také on, nebude hrát v následujícím vyprávění nijak důležitou roli, ale každý, kdo chce porozumět podstatě plochy, si musí uvědomit, že ona nebo on tam je. Rozprostírá se tam dole, hluboko pod doly, mořským dnem a falešnými skamenělinami, které tam umístil stvořitel s jediným zlomyslným úmyslem. Poplašit archeology a nasadit jim do hlav ty nejnesmyslnější nápady. Velká Atuin, vesmírná želva, s krunýřem pokrytým zmrzlým metanem, s brázděním krátery po meteoritech a zašlým prachem asteroidů. Velká Atuin s očima rozměrů prastarých moří, s mozkem rozlohy světadílů, v němž se myšlenky pohybují rychlostí malých lesklých ledovců. Velká Atuin, jejíž obrovské smutné ploutve a svrchní krunýř nesou nesmírnou váhu zeměplochy galaktickou nocí. Je potřeba říci, že to filozofové všechno pochopili špatně. Velká Atuin si to neobyčejně užívá. Velká Atuin je jediný tvor v celém vesmíru, který ví, kam jde. Pochopitelně, že filozofové vedli celé roky spory o tom, kam by mohla mít Velká Atuin namířeno a často zdůrazňovali, jaké starosti jim dělá, že na to možná nikdy nepřijdou. Zjistí to během příštích 2 měsíců a teprve potom si začnou dělat opravdu starosti. Další věc, která znepokojovala zeměplošské filozofy a jitřila jejich představivost, je pohlaví Velké Atuin. A na vyřešení tohoto problému bylo vynaloženo neuvěřitelné množství času a úsilí. Právě když nás míjí její obrovský černý obrys, podobný gigantickému kartáči z želvoviny, objevuje se nám před očima výsledek posledního pokusu o konečné rozluštění této otázky. Před námi se v prostoru převrací naprosto neovladatelná bronzová skořepina mocného poutníka. Mocný poutník je určitý druh prastaré vesmírné lodi, kterou postavili a svrhli přes okraj kněží astronomové z Krulu. Krul je země velice příhodně situovaná na samotný okraj světa. V tomto okamžiku dokazuje mocný poutník, že ať si říká, kdo chce, co chce, něco takového jako volný pád skutečně existuje. Uvnitř lodi je Dvoukvítek. První zeměplošský turista. Několik minulých měsíců strávil průzkumem zeměplochy a teď ji spěšně opouští z důvodů, které jsou příliš složité na to, abychom je tady vysvětlovali, ale mají přímou souvislost s pokusem o útěk z Krulu. A tento pokus byl úspěšný na 1000%. A navzdory všemu, co ukazuje, že by Dvoukvítek mohl být i posledním zeměplošským turistou, obdivuje nádherný výhled.
Asi 2 míle nad ním se vesmírem řítí mrakoplaš, čaroděj oblečený v něčem, čemu na země ploše říkají skafandr. Představte si potapický skafandr, navržený mužem, který v životě neviděl moře. Před 6 měsíci byl mrakoplaš docela obyčejný, nedostudovaný čaroděj. Pak potkal 2 kvítka, který ho za neuvěřitelný plat zaměstnal jako průvodce a společníka. Většinu následujícího času pak trávil tak, že po něm stříleli, terorizovali ho, pronásledovali, že bez naděje na záchranu visel na vysokých stromech, skalách a jiných místech, nebo z nich, právě jako v téhle chvíli, padal. Mrakoplaš neobdivuje své okolí, protože mu před očima probíhá celý jeho uplynulý život a překáží mu ve výhledu. Právě začíná chápat, proč je tak důležité nezapomenout helmu, když si oblékáte skafandr. Mohli bychom teď říci mnohem víc, abychom objasnili, jak se stalo, že ti 2 padají do vesmíru, nebo proč 2kvítkovo zavazadlo, které jsme naposled zahlédli, jak se snaží na stovkách svých malých nožiček dohonit pána, není obyčejné zavazadlo. Posledním zeměplošským turistou obdivuje nádherný výhled. Asi 2 míle nad ním se vesmírem řítí mrakoplaš, čaroděj oblečený v něčem, čemu na zeměploše říkají skafandr. Představte si potapický skafandr, navržený mužem, který v životě neviděl moře. Před 6 měsíci byl mrakoplaš docela obyčejný, nedostudovaný čaroděj. Pak potkal 2 kvítka, který ho za neuvěřitelný plat zaměstnal jako průvodce a společníka. Většinu následujícího času pak trávil tak, že po něm stříleli, terorizovali ho, pronásledovali, že bez naděje na záchranu visel na vysokých stromech, skalách a jiných místech, nebo z nich, právě jako v téhle chvíli, padal. Mrakoplaš neobdivuje své okolí, protože mu před očima probíhá celý jeho uplynulý život a překáží mu ve výhledu. Právě začíná chápat, proč je tak důležité nezapomenout helmu, když si oblékáte skafandr. Mohli bychom teď říci mnohem víc, abychom objasnili, jak se stalo, že ti 2 padají do vesmíru, nebo proč 2kvítkovo zavazadlo, které jsme naposled zahlédli, jak se snaží na stovkách svých malých nožiček dohonit pána, není obyčejné zavazadlo. Že ti 2 padají do vesmíru, nebo proč 2kvítkovo zavazadlo, které jsme naposled zahlédli, jak se snaží na stovkách svých malých nožiček dohonit pána, není obyčejné zavazadlo. Poznámka překladatele. Tyto příhody mrakoplaše, 2kvítka a zavazadla popisuje kniha Terryho Pratchetta Barva kouzel. Jenže taková vysvětlení by spotřebovala mnoho času a podobné otázky způsobí často víc škody než užitku. Tak například se povídá, že se kdysi kdosi ve společnosti zeptal proslulého filozofa Li Tin Ouwe Vídlého, proč jste tady? A jeho odpověď zabrala 3 roky. Pro nás je důležité to, co se odehrává vysoko nad nimi, daleko nad Atuin, slony i čarodějem, kterému se čím dál tím hůř dýchá. Sama látka, ze které je vytvořen čas a vesmír, teď bude nacpána do ždímačky. Kterému se čím dál tím hůř dýchá. Sama látka, ze které je vytvořen čas a vesmír, teď bude nacpána do ždímačky. Vzduch byl mastný citelným magickým nábojem a štiplavým kouřem svíc vyrobených z černého vosku, po jehož původu by moudrý člověk raději nepátral.
Místnost ležela hluboko v podzemí neviditelné univerzity, první a jediné vysoké školy magických umění na zeměploše, a bylo na ní něco podivného. Tak především se zdálo, že má podezřele mnoho rozměrů, které nebyly přímo viditelné, ale vznášely se těsně na okraji vnímání. Stěny byly pokryty okultními symboly a větší část podlahy pokrývala osmicípá pečeť velké zácpy, o které se v magických kruzích všeobecně říkalo, že je schopna zastavit jakýkoliv proces silou hozené cihly. Jediným kusem nábytku v místnosti byl knižní pultík vyřezaný do tvaru ptáka. No, upřímně řečeno, byla to spíš nějaká věc s křídly, kterou raději nebudeme blíž zkoumat. A ke stojánku byla silnými řetězy z mnoha zámky připevněna kniha. Kniha byla velká, ale nijak výjimečná. Jiné knihy v univerzitní knihovně měly vazby vykládány drahocennými kameny nebo byly alespoň z dračí kůže. Tahle kniha měla desky potažené obyčejnou lacinou napodobeninou. Vypadala přesně jako kniha, kterou by katalog knihovny popsal jako mírně opotřebovanou, ale máme-li být poctiví, musíme připustit, že byla sedřená, otrhaná a ožvíkaná, prostě vypadala jako něco, co jste právě vytáhli krávě z huby. Byla zavřena několika kovovými sponami. Spony nebyly nějak ozdobné, jen velké a těžké, právě tak jako řetěz, který knihu k pultu ani tak nepoutal, jako ji zatěžoval. Jak spony, tak řetěz vypadaly, že člověk, který je vyrobil, měl před očima určitý cíl a většinu života strávil výrobou cvičných postrojů pro slony. Vzduch ještě zhoustl a zavířil. Listy knihy se začaly strašidelným, pečlivě promyšleným způsobem vlnit a z knihy pomalu prýštilo modré světlo. Ticho v místnosti se začalo stahovat jako pěst, která se pomalu svírá. U malých, hustě mřížovaných dvířek stálo půl tuctu čarodějů v nočních košilích a postupně nahlíželo dovnitř. Když se dělo něco takového, nemohl ani jeden čaroděj spát. Hladina syrové magie v budově univerzity narůstala jako s přílivem. Tak tedy, ozval se jakýsi hlas, co se to tady děje? A proč mi nikdo nezavolal? Byl to Galder Počas Vosk, největší z velkých vyvolávačů řádu Stříbrné hvězdy, říšský kancléř Svaté Hole, Ipsissimus 8. úrovně a 304. rektor neviditelné univerzity. Bohužel, nedá se říci, že by na něj byl impozantní pohled navzdory rudé noční košily, ručně vyšívané mystickými symboly, dlouhé čepičce s třapečkem a malé aha svíčce, se kterou se chodí v noci právě tam. Nepodařilo se mu to vylepšit ani s pomocí péřových pantoflí s bambulkou, ve kterých se komicky šoural. Obrátilo se k němu 6 vystrašených tváří. Ale my vás přece dali zavolat, pane, odpověděl jeden z nižších mágů. Proto jste také tady, dodal pak s nadějí. Chtěl jsem říci, proč jste mě nezavolali dřív, vyštěkl Galder a odstrkoval ostatní, aby se dostal k mříži. A dřív než koho, pane, zeptal se čaroděj. Galder se na něj ošklivě podíval a pak vrhl rychlý pohled mříži dovnitř. Vzduch v místnosti se rozsvěcoval droboučkými blesky, které byly následkem splanutí větších prachových částeček v proudu syrové magie. Pečeť zácpy se na okrajích kroutila a začaly na ní naskakovat puchýře. Kniha, o které je řeč, se jmenovala Oktávo a jak vidno z uvedeného, nebyla to kniha obyčejná. Samozřejmě, že existuje mnoho proslulých kouzelnických knih. Někdo by vám vyprávěl o nekrotelekomikonu, jehož stránky jsou psány na prastaré ještěří kůži. Jiný by upřednostňoval knihu promyšleného kráčení v čase za 5:12, kterou sepsala tajemná a údajně velmi líná lámaistická sekta. Další by zdůrazňoval, že grimoár první nůše legrace, jak je vědecky dokázáno, obsahuje jediný originální vtip, který ve vesmíru vznikl. Ale to všechno jsou v porovnání s Oktávem obyčejné bulvární plátky.
Octavo totiž, jak bylo notoricky známo, zapomněl na zeměploše po ukončení prací sám stvořitel, jehož roztržitost byla příslovečná. Na zažloutých stránkách bylo uvězněno 8 velkých zaklínadel a ta vedla vlastní tajný a složitý život a všeobecně se věřilo, že... Galder znovu pohlédl do ohrožené místnosti a obočí se mu zachmuřilo. Samozřejmě teď bylo v knize zaklínadel 1-7. Jeden z těch mladých idiotů, studující magie, před nějakou dobou knihu na vteřinu otevřel, jedno ze zaklínadel uniklo a usadilo se mu kdesi hluboko v temných zákoutích mysli. Nikomu se nepodařilo přijít na kloub tomu, jak se to vlastně stalo. Jak se ten výtečník jmenoval? Plašomrak? Hřbet knihy zaplavila oktarína a purpurové hvězdičky. Z pultíku začal vystupovat slabý proužek dýmu a těžké kovové přesky spínající knihu začaly pomalu bobtnat a povolovat. Galder pokrčil rameny, samozřejmě to nesměl dát najevo, ale začínal mít opravdu starosti. Jako zkušený mák 8. úrovně už viděl neurčité tvary, které se chvilkově objevovaly v rozvlněném vzduchu, mámily a lákaly. Podobně se houfují komáři před bouří. Skutečně silné výboje magie vždycky přitahovaly věci z podzemních rozměrů. Ošklivé věci, plné nesprávně umístěných orgánů a slin, které neustále hledají sebemenší skulinku, kterou by pronikly do světa lidí. Si hluboko v temných zákoutích mysli. Nikomu se nepodařilo přijít na kloub tomu, jak se to vlastně stalo. Jak se ten výtečník jmenoval? Plašomrak? Hřbet knihy zaplavila oktarína a purpurové hvězdičky. Z pultíku začal vystupovat slabý proužek dýmu a těžké kovové přesky spínající knihu začaly pomalu bobtnat a povolovat. Galder pokrčil rameny, samozřejmě to nesměl dát najevo, ale začínal mít opravdu starosti. Jako zkušený mák 8. úrovně už viděl neurčité tvary, které se chvilkově objevovaly v rozvlněném vzduchu, mámily a lákaly. Podobně se houfují komáři před bouří. Skutečně silné výboje magie vždycky přitahovaly věci z podzemních rozměrů. Ošklivé věci, plné nesprávně umístěných orgánů a slin, které neustále hledají sebemenší skulinku, kterou by pronikly do světa lidí. Poznámka autora. Nebudeme je popisovat, protože ty nejpěknější z nich vypadají jako kříženci chobotnice a jízdního kola. Je známo, že věci z nežádoucích vesmírů vždycky hledají vstup do toho našeho. Je to pro ně stejná psychická potřeba, jako pro nás hledat lepší spojení nebo bližší obchod. Tohle se musí zarazit. Potřebuju dobrovolníka. Zavládlo vyděšené ticho. Jediný zvuk se ozýval z ohrožené místnosti. Byl to ošklivý skřípot povolujícího kovu. Dobrá, v tom případě budu potřebovat nějakou stříbenou pinzetu, asi 2 pinty kočičí krve, malý bičík a židli. Říká se, že protikladem hluku je ticho. Ticho je vlastně nepřítomný zvuk. Ticho by se ovšem zdálo strašlivým hlukem v porovnání s nálou hebkou implozí nehlučnosti, která zasáhla mágy silou rozfouknutého pampeliškového chmíří. Z knihy se vyřinul silný proud oslepujícího světla, záplavě jisker narazil na strop a zmizel. Galder zíral na otvor a vůbec nevěnoval pozornost kouřícím ohárkům ve vlastních vousech. Dramaticky pozvedl ruku. Do horních sklepů, vykřikl a kolébavě se rozběhl vzhůru po kamenných schodech. Trepky pleskaly, košile za ním vlála a ostatní mágové se rozběhli v jeho stopách. Padali přitom jeden přes druhého, protože se každý umíněně snažil být poslední.
Nakonec se jim ale stejně podařilo dorazit nahoru právě ve chvíli, kdy se ohnivá koule ztrácela ve stropě hořejší místnosti. Prohlásil moudřený mladší mák a ukázal na podlahu. Místnost byla součástí knihovny, jenže teď tudy prolétl magický výboj a na cestě rozložil realitu všeho, co mu stálo v cestě, na modifikované částice. Bude tedy dobře říci, že hejno malých rudých čolků bývalo původně dlaždicemi podlahy a v místě, kde stávaly police s knihami, ležel teď kopec ananasového pudinku. Později několik mágů přísahalo, že se malý smutný orangután, sedící uprostřed té spouště, podobal hlavnímu knihovníkovi. Galder zvedl oči. Do kuchyně! Zaječel a vyrazil napříč hromadou pudinku k úpatí dalšího schodiště. Nikdy se nezjistilo, v co se proměnil obrovský železný kuchyňský sporák, protože ten stačil prorazit zeď a zmizet dřív, než do kuchyně doběhla zmatená skupina vyděšených mágů. Šéf kuchaře našli až mnohem později, ukrýval se v kotli na polévku a vydával ze sebe nic neobjasňující výkřiky typu ty klouby, ty strašlivé klouby. Poslední proužky magie, viditelně pomalejší, mizely ve stropě. Do velké síně! Tady bylo schodiště mnohem širší a lépe osvětlené. Mágové, udýchaní a vonící ananasem, se pustili nahoru. Ti fyzicky zdatnější vběhli do sálu ve chvíli, kdy magický výboj dospěl do středu velké univerzitní haly, kterou protahoval průvan. Tam na sebe vzal tvar koule a zůstal nehybně viset ve vzduchu. Jen tu a tam se na něm objevila menší nepravidelnost, přeběhla po povrchu, zaprskala a znovu se ztratila. Jak každý ví, mágové kouří. Snad právě to vysvětlovalo, proč se za Galderem rozezněla kakofonie sýpavého kašle a zoufalého lapání podechu. Galder stál vpředu, odhadoval situaci a horečně přemýšlel, jestli může odtrhnout pohled od nehybné koule a rozhlédnout se po místě, kam by se mohl rychle ukrýt. Nakonec chytil jednoho vyděšeného studenta. Okamžitě mi sežeňte jasnovice, dalekonosné jasnovice, věžce a nahlížeče, vyštěkl. Chci, aby tu věc prostudovali. Uprostřed ohnivé koule se něco zhmotňovalo. Galder si zastínil oči a upřil je na tvar, který se před ním formoval. Nemohl se mýlit. Byl to vesmír. Byl si tím naprosto jist, protože měl ve své studovně model vesmíru a všichni říkali, že je mnohem dokonalejší než ten skutečný. Bylo to nejspíš tím, že si stvořitel nedovedl poradit s materiálem, jako byly perly a stříbrný filigrán. Ale vesmír uvnitř ohnivé koule byl až překvapivě, no řekněme opravdový. Jediné, co mu chybělo, byly barvy. Byl celý mlhavě bílý. Dala se v něm zahlédnout velká Atuin, všichni čtyři sloni a dokonce celá zeměplocha. Ze svého místa neviděl Galder dost dobře na její povrch, ale s ledovou jistotou věděl, že bude vymodelován do nejmenších podrobností. I tak zahlédl miniaturní napodobeninu kory Celesty, na jehož vrcholu sídlili hádaví bohové zeměplochy, občas podléhající měšťáckým choutkám. Za obydlí jim sloužila třípokojová apartma v paláci z mramoru, alabastru a mohéru, kterému říkali Dun Manifestin. Většina alespoň trochu kulturně založených obyvatel zeměplochy dost těžce nesla, že jejich světu vládnou bohové, pro které největší hudební zážitek představuje melodický zvonek u dveří. Malý zárodek vesmíru se pomalu pohnul a zakýval. Galder se pokusil vykřiknout, ale hlas se mu zadrhl vedle. Pomalu, ale s nezadržitelnou silou výbuchu se začal tvar v kouli zvětšovat. Mák nejdřív s hrůzou a pak se zvědavostí pozoroval, jako z lehkostí myšlenky minuli jeho hranice. Natáhl ruku a pozoroval bledý přelud kamenné vrstvy, který mu tiše a pilně pronikal prsty. Velká Atuin, větší než dům, už míru milovně zmizela někde pod podlahou. Mák kousek za Galderem stál po pás v moři.
Galder stačil zachytit pohledem loď menší než náprstek, ale ta v zápětí zmizela někde za zdí sálu. Na střechu, vypravil ze sebe a ukázal roztřeseným prstem vzhůru. Mágové, kterým zbývalo trochu dechu a ještě byli schopni myslet, se rozběhli napříč kontinenty hladce pronikajícími kamennou stěnou. Nek u dveří. Malý zárodek vesmíru se pomalu pohnul a zakýval. Galder se pokusil vykřiknout, ale hlas se mu zadrhl vedle. Pomalu, ale s nezadržitelnou silou výbuchu se začal tvar v kouli zvětšovat. Mák nejdřív s hrůzou a pak se zvědavostí pozoroval, jako z lehkostí myšlenky minuli jeho hranice. Natáhl ruku a pozoroval bledý přelud kamenné vrstvy, který mu tiše a pilně pronikal prsty. Velká Atuin, větší než dům, už mírumilovně zmizela někde pod podlahou. Mák kousek za Galderem stál po pás v moři. Galder stačil zachytit pohledem loď menší než náprstek, ale ta v zápětí zmizela někde za zdí sálu. Na střechu, vypravil ze sebe a ukázal roztřeseným prstem vzhůru. Mágové, kterým zbývalo trochu dechu a ještě byli schopni myslet, se rozběhli napříč kontinenty hladce pronikajícími kamennou stěnou. Mágové, kterým zbývalo trochu dechu a ještě byli schopni myslet, se rozběhli napříč kontinenty hladce pronikajícími kamennou stěnou. Byla ještě noc, ale na východě už růžověla v příslibu nového dne. Srpek měsíce právě mizel pod obzor. Ankh-Morpork, největší město zemí Kruhového moře, spal. Tohle tvrzení ovšem není ve skutečnosti pravdivé. Faktem je, že spaly ty části města, které se běžně zabývaly například prodejem zeleniny, kováním koní, vyřezáváním malých suvenýrů z nefritu, směnárnictvím nebo výrobou stolů ve velkém. Pokud nebyly náměsíčné, nebo nevstali uprostřed noci, jak už to bývá, aby se skočili vyčůrat. Na druhé straně mnozí z obyvatel, kteří si tolik nelámali hlavy se zákonem, byli vzhůru a prolézali cizími okny, podřezávali krky, mrzačili jeden druhého, poslouchali hlasitou hudbu v zakouřených lokálech a jednoduše řečeno si užívali mnohem víc než ti první. Většina zvířat ale spala, snad s výjimkou krys. A samozřejmě také netopíru, ti také nespali. No, co se týká hmyzu, tak z hmyzu. Vtip je v tom, že popisné vyprávění bývá málo kdy zcela přesné a když Anku vládl ve funkci patricie Olaf Gwynby II., podnikl určité úřední kroky, aby zajistil nápravu a vnesl do takových vyprávění pořádek a pravdu. To mělo za následek, že když se v legendě o proslulém hrdinovi pravilo, všichni lidé mluvili o jeho chrabrosti, dodával každý bard, který si jen trochu cenil vlastního života, ovšem s výjimkou několika lidí z jeho rodné vsi, kteří tvrdili, že je to lhář, a spousty jiných lidí, jež o něm jak těživ neslyšeli. Poetická přirovnání byla přísně omezena na prohlášení jako jeho mohutný oř byl rychlý jako vítr za velmi klidného dne, dejme tomu tak v síle 3 větrné stupnice. A každý příliš nadšený popis milované bytosti, který tvrdil, že hrdinu opájela její přítomnost, musel být podepřen důkazem, že vypadala přinejmenším jako láhev šampaňského. Gwynby ho nakonec zabil nespokojený básník při pokusu, který se uskutečnil v palácové zahradě. Pokus měl dokázat přesnost rčení, že pero je mocnější meče. A ve svém slábnoucím vědomí k němu Gwynby připojil dodatek, jen když je meč velmi malý a pero velmi ostré. Takže město spolu zhruba z 67, možná 68%. Ti občané, kteří se plížili nočními ulicemi za svými nezákonnými činnostmi, si samozřejmě nevšimli bledé vlny, která se rychle přelévala ulicemi. Jen mágové a zaklínači, zvyklí vidět neviditelné, pozorovali, jak se vzdaluje a pění na vzdálených polích. Plocha,
rovná jako stůl, neměla žádný skutečný obzor. Někteří námořní dobrodruzi, kteří si hráli z vajíčky tak dlouho, až z toho zhloupli a vypravili se hledat protinožce, udělali tragickou zkušenost. Zjistili, že vzdálené lodi, které vypadají, jako když se ztrácejí pod okrajem světa, se opravdu ztrácejí pod okrajem světa. Ale i Galderův bystrozrak byl omezen mlhou a zvednutým prachem. Podíval se nahoru. Vysoko nad univerzitou se tyčila pochmurná a starodávná věž umění, o které se říkalo, že je to nejstarší budova na zeměploše. Její proslulé spirálové schodiště mělo 888 schodů. Ze špičaté střechy, obývané hejnem havranů a skupinou chrličů, které vypadaly znepokojivě živě, mohl mák dohlédnout až na okraj plochy. Jenže to předpokládalo minimálně 10 minut namáhavého výstupu, přerušovaného strašlivým kašlem. Do hajzlu, zamumlal tiše. K čemu jsem čaroděj konec konců? A vien to, Tesaulus. Poletím ke mně duchové vzduchu a temnot. Rozpřáhl kloubnaté paže a ukázal na kus polorozpadlé římsy. Spod nikotínem zažloutlých nechtů mu vytryskl oktarinový záblesk a narazil do zvětralého kamene. Římsa se zřítila. Dokonale vypočítanou výměnou rychlostí a vah se Galder vznesl a noční košile mu zapleskala kolem hubených nohou. Vznášel se výš a výš a v bledém světle vypadal jako... Tak dobrá, jako postarší, ale mocný mák, poháněný vzhůru odborně rozkývaným jazyčkem na váhách vesmíru. Přistál na hromadě starých hnízd, ukročil, aby získal rovnováhu a otočil se, aby zjistil, kde je obloha nejjasnější. V tomto období dlouhého zeměplošského roku svítalo za kruhovým mořem téměř v místě za kory Celesty. Světlo postupovalo zeměmi kolem Ankh-Morporku a stín hory padal na krajinu jako stín ručičky na ciferníku slunečních hodin samotného stvořitele. Směrem k západu však před postupujícím světlem prchala slabá mlhavá linka. Za ním se ozval zvuk praskajících větviček. Galder se ohlédl a uviděl Impera Trémona, druhého náčelníka řádu, jediného z ostatních mágů, který s ním byl schopný udržet krok až sem. Galder ho na okamžik ignoroval a staral se jen o to, aby se co nejpevněji zachytil na kamenech a zesílil zaklínadla osobní ochrany. V jejich profesi, se kterou se už tradičně pojila dlouhověkost, byl postup velmi pomalý a bylo považováno za samozřejmost, že mladší neustále hledají pohodlné místečko v teplých botách nadřízeného mága. K tomu ovšem bylo třeba zbavit se nejdřív jejich majitele. Kromě toho na mladém Trémonovi bylo něco zneklidňujícího. Nekouřil, pil vařenou vodu s listím, a Galder měl navíc ošklivé podezření, že je dokonce chytrý. Smál se málo kdy, měl rád čísla a miloval organizační tabulky plné čtverečků, ze kterých vybíhaly šipky ukazující do jiných čtverečků. V krátkosti, byl to člověk, který dovedl použít slovo kádrový a myslel to vážně. Celá viditelná část plochy teď byla pokryta rozechvělou bílou vrstvičkou, která ji dokonale kopírovala. Galder se podíval na vlastní ruce a zjistil, že pokrývá bledá pavučina zářivých vláken, která v pravidelných intervalech světelkovala. Už věděl, o co se jedná. Sám tu věc mnohokrát použil, jenže v malém, v mnohem menším rozměru. Je to zaklínadlo proměny, ozval se Trémon. Mění se celý svět. Někteří lidé by měli alespoň tolik slušnosti, pomyslel si Galder, že by nakonec své věty umístili otazník. Ozval se slaboučký tón, vysoký a ostrý, jako kdyby puklo myší srdce. Co to bylo? Zabručel. Trémon naklonil hlavu ke straně. Řekl bych, že cis, odpověděl. Galder mlčel. Bílá vrstička zmizela a ze spoda začal k oběm mágům doléhačům města, které se probouzelo. Na první pohled se vůbec nic nezměnilo. Copak se to všechno stalo jen proto, aby se nic nezměnilo?
Galder začal bezmyšlenkovitě omatávat všechny kapsy na noční košili, ale to, co hledal, našel až po delší chvíli za uchem. Strčil si do koutku šťavnatý vajgl doutníku, potom na špičkách prstů vyvolal kouzelný oheň a zadýmal tak silně, že se mu před očima roztančily modré jiskřičky. Jednou nebo dvakrát si odkašlal. V duchu začal přemýšlet o tom, kteří bohové mu dluží nějakou tu službičku. Sám tu věc mnohokrát použil, jenže v malém, v mnohem menším rozměru. Je to zaklínadlo proměny, ozval se Trémon. Mění se celý svět. Někteří lidé by měli alespoň tolik slušnosti, pomyslel si Galder, že by nakonec své věty umístili otazník. Ozval se slaboučký tón, vysoký a ostrý, jako kdyby puklo myší srdce. Co to bylo? Zabručel. Trémon naklonil hlavu ke straně. Řekl bych, že cis, odpověděl. Galder mlčel. Bílá vrstička zmizela a ze spoda začal k oběm mágům doléhačům města, které se probouzelo. Na první pohled se vůbec nic nezměnilo. Copak se to všechno stalo jen proto, aby se nic nezměnilo? Galder začal bezmyšlenkovitě omatávat všechny kapsy na noční košili, ale to, co hledal, našel až po delší chvíli za uchem. Strčil si do koutku šťavnatý vajgl doutníku, potom na špičkách prstů vyvolal kouzelný oheň a zadýmal tak silně, že se mu před očima roztančily modré jiskřičky. Jednou nebo dvakrát si odkašlal. V duchu začal přemýšlet o tom, kteří bohové mu dluží nějakou tu službičku. Tak silně, že se mu před očima roztančily modré jiskřičky. Jednou nebo dvakrát si odkašlal. V duchu začal přemýšlet o tom, kteří bohové mu dluží nějakou tu službičku. Nějakou tu službičku. Ve skutečnosti na tom byli bohové ještě hůř než starý mák. Jednak vůbec nechápali, co se děje, za druhé nebyli schopni s tím cokoliv dělat a za třetí právě vedli vleklou válku proti ledovým obrům, kteří jim odmítli vrátit sekačku na trávu. Určitý klíč k tomu, co se vlastně stalo, bychom možná našli ve skutečnosti, že mrakoplaš, jehož minulý život právě doběhl k zajímavým historkám z doby, kdy mu bylo 15, najednou zjistil, že dál neumírá, ale visí hlavou dolů na vysoké borovici. Na zem se dostal velmi jednoduše. Nekontrolovatelně se zřítil z větve na větev, až nakonec přistál hlavou napřed v hromadě borového jehličí. Zůstal tam vyčerpaně ležet, lapal po dechu a přál si, aby býval v minulosti lepším člověkem. Byl si naprosto jistý, že někde musí být jakási naprosto logická souvislost. V jednom okamžiku umírá, protože spadl z okraje světa a zapomněl si nasadit helmu skafandru a v příštím už visí vzhůru nohama na stromě. Jako vždy v takových chvílích mu v mysli vyvstalo zaklínadlo. Mrakoplašovi učitelé se svorně shodli na tom, že příroda dala mrakoplašovi stejný dar stát se mágem, jako rybě schopnost stát se horolezcem. Z neviditelné univerzity by ho byli pravděpodobně dřív nebo později stejně vyhodili. Nepamatoval si jediné zaklínadlo a z kouření se mu zvedal žaludek. Co mu ale opravdu zlomilo vaz, byl ten nesmyslný výlet do sklepení univerzity a to, že otevřel Octavo, grimoár, který tam ležel zapečetěný a zajištěný řetězy a zámky. A celý ten malér byl ještě horší, protože nikdo nedovedl vysvětlit, jak to, že se všechny zámky najednou na chvíli otevřely a všechny pečeti odpečetili. A právě tehdy z Octava vyskočilo osmé zaklínadlo a usídlilo se v mrakoplašově hlavě. Zaklínadlo nebylo nějak náročný nájemník, prostě si sedělo v jeho mozku jako stará ropucha na dně studánky. Číhalo. Pokaždé, když se mrakoplaš cítil skutečně unavený nebo vyděšený, pokoušelo se být řečeno. Nikdo nevěděl, co by se stalo, kdyby někdo vyslovil jen jedno z osmi velkých zaklínadel, ale většina zasvěcených se shodovala v tom, že nejlepší místo, odkud by se to dalo pozorovat, by byla vedlejší galaxie.
Byla to dost podivná myšlenka na člověka, který sice ležel na hromadě jehličí a přitom právě spadl z okraje světa, ale mrakoplaše z ničeho nic napadlo, že ho zaklínadlo chtělo udržet za každou cenu naživu. To beru, pomyslel si. Posadil se a rozhlédl se po okolních stromech. Mrakoplaš byl městský mák a i když věděl, že mezi jednotlivými stromy jsou určité rozdíly, podle kterých je jejich příbuzní a nejdražší přátelé rozeznávají, on to nedokázal. Určitě věděl jen to, že v zemi drží tím koncem, na kterém nemají listí. Kolem jich bylo neuvěřitelně mnoho a rostly jen tak halabala. Kromě toho už tady jistě nikdo hezkou dobu nezametal. Vybavil si také matně, že člověk může poznat, kde je, podle toho, že zjistí, na které straně stromu roste mech. Okolní stromy byly mechem porostlé ze všech stran, byly plné suků a ostrých ulámaných větví. Kdyby byly stromy lidmi, tyhle by seděly v houpacích křeslech. Mrakoplaš do nejbližšího z nich vztekle kopl. V zápětí mu na hlavu dopadl velký žalud. Au! Vyjekl. Strom prohlásil hlasem podobným skřípotu starých dřevěných dveří. To máš za to. Zavládlo dlouhé ticho. Pak se mrakoplaš nesměle ozval. To zřek ty? Ano. Tohle taky? Ano. Aha. Chvíli přemýšlel. Pak to zkusil jinak. Ty bys asi nevěděl, kudy by náhodou mohla vést cesta z lesa. Že ne? Ne, já se moc nikam nedostanu, odpověděl strom. To musí být nuda ku kousání, co? Zvedl k němu hlavu mrakoplaš. Ani nevím, jinde to prostě neznám, opáčil strom. Mrakoplaš si strom pečlivě prohlédl. Vypadal stejně jako všechny, které viděl předtím. Seš kouzelnej? Pokračoval v rozhovoru. Nikdo mi to neřekl, zaskřípal strom, ale asi ano. Mrakoplaš si pomyslel, nemůžu tady přece stát a žvanit se stromem. Kdybych mluvil se stromem, byl bych blázen. A já nejsem blázen, takže ten strom prostě nemluví. S Bohem, pronesl rozhodným hlasem. Hej, nechoďte ještě, začal strom, ale pak si uvědomil marnost vlastního počínání. Chvilku pozoroval, jak se mák prodírá houštím, ale pak se pohodlně rozložil, aby cítil na listech co nejvíc slunce, v kořenech co nejvíc vody a v míze sílu živin. Nuda k ukousání, pomyslel si. Zvláštní věc. Samozřejmě brouci stromy okusují neustále, ale to asi není to, co myslel. Kromě toho, kdo to kdy viděl, strom bez hmyzu. Faktem je, že už jsem mrakoplaš s tímhle stromem víckrát nesetkal, jenže právě z toho kratičkého rozhovoru se odvinul základ nové stromové víry, která velice rychle zaplavila všechny pralesy světa. Její základ spočíval v tom, že hodný strom, který povede čistý, slušný a přímý život, si tak zajistí i život posmrtný. Když bude výjimečně dokonalý, vrátí se znovu na svět podobě 5000 roliček toaletního papíru. Pozoroval, jak se mák prodírá houštím, ale pak se pohodlně rozložil, aby cítil na listech co nejvíc slunce, v kořenech co nejvíc vody a v míze sílu živin. Nuda k ukousání, pomyslel si. Zvláštní věc. Samozřejmě brouci stromy okusují neustále, ale to asi není to, co myslel. Kromě toho, kdo to kdy viděl, strom bez hmyzu. Faktem je, že už jsem mrakoplaš s tímhle stromem víckrát nesetkal, jenže právě z toho kratičkého rozhovoru se odvinul základ nové stromové víry, která velice rychle zaplavila všechny pralesy světa. Její základ spočíval v tom, že hodný strom, který povede čistý, slušný a přímý život, si tak zajistí i život posmrtný. Když bude výjimečně dokonalý, vrátí se znovu na svět v podobě 5000 roliček toaletního papíru. Když bude výjimečně dokonalý, vrátí se znovu na svět v podobě 5000 roliček toaletního papíru. O několik mil dál překonával své nemenší překvapení dvou kvítek. Vždyť se ocitl znovu na ploše.
seděl na trupu mocného poutníka, který se s bubláním nořil stále hlouběji do vod jakéhosi jezera, obklopeného na všech stranách hustým lesem. Bylo zvláštní, že necítil celkem žádný strach. Dvoukvítek byl turista, první z těch, kteří se měli na zeměploše vyvinout až mnohem později, a samotným základem existence turistů je neochvějné přesvědčení, že jim se nic zlého nemůže stát, protože oni se přece do ničeho nepletou. Další taková přesvědčení mu říkala, že když bude mluvit pomalu a nahlas, musí mu každý rozumět, že většina lidí je důvěryhodná a že při troše rozumu se lidé dobré vůle vždycky dohodnou. Za takových podmínek byla jeho naděje na přežití menší než, řekněme, mýdlové rybičky, ale k mrakoplašovu údivu to všechno víceméně fungovalo. Mužičkova nevšímavost k jakémukoliv druhu ohrožení byla taková, že každé nebezpečí zřejmě ztratilo odvahu a šlo pryč. Obyčejné nebezpečíčko z utopení nemělo nejmenší šanci. Dvoukvítek si byl bezvýhradně jistý, že v dobře organizované společnosti nikdo lidem nedovolí, aby se potulovali kolem a jen tak se topili. Také v duchu trochu přemýšlel o tom, kam se asi podělo jeho zavazadlo. Pak se ale utěšil myšlenkou na to, že je truhla vyrobena ze dřeva myslícího hruškovníku a je dost inteligentní, aby se postarala sama o sebe. Také v duchu trochu přemýšlel o tom, kam se asi podělo jeho zavazadlo. Pak se ale utěšil myšlenkou na to, že je truhla vyrobena ze dřeva myslícího hruškovníku a je dost inteligentní, aby se postarala sama o sebe. Postarala sama o sebe. Ještě o kus dál v témže pralese prodělával jakýsi mladý šaman jednu z nejzákladnějších částí svého výcviku. Snědl kus posvátné muchomůrky, vykouřil několik omamných odenků a opatrně si nasypal a naprášil výtrusy tajemné houby do všech tělních otvorů. Teď seděl na skřížených nohou pod velikou borovicí a pokoušel se soustředit tak, aby se dostal do kontaktu s tajemnými a úžasnými záhadami v srdci bytí, ale hlavně na to, aby si zastavil hlavu, která se mu bláznivě točila a chystala se mu odšroubovat a odletět z ramen. Před očima se mu roztočily modré čtyřstranné trojúhelníky. Občas se usmál vědoucím úsměvem, aniž bylo čemu, a pronesl nějaké moudré slovo jako och, anebo aha. Pak se něco pohnul ve vzduchu a stalo se něco, co později popsal slovy, bylo to zrovna jako výbuch, jenže pospátku. Jasný? A na místě, kde předtím nebylo vůbec nic, ležela velká a otlučená dřevěná bedna. Těžce přistála na hromadě listí, ze dna vystrčila stovky malých nožiček, neohrabaně se obrátila a podívala se na šamana. Je třeba říci, že pochopitelně neměla obličej, ale i ve svém mykologickém poblouznění si byl šaman strašlivě jistý, že si ho prohlíží. A nebyl to vůbec přátelský pohled. Je neuvěřitelné, jak hrozivě se dokáže zatvářit jeden klíčový otvor a několik děr po sucích. K šamanově nesmírné úlevě truhlice po chvilce jakoby dřevěně pokrčila rameny a cvalem vyrazila mezi stromy. S nadlidským úsilím si šaman v paměti vyvolal sled operací potřebných k tomu, aby se postavil. Podařilo se mu dokonce udělat několik jednoduchých kroků, ale pak se podíval dolů a vzdal to, protože propadl dojmu, že mu došly nohy. Mrakoplaš zatím našel nějakou pěšinu. Byla hodně křivolaká a byl by raději, kdyby byla dlážděná, ale z nedostatku jiné zábavy se po ní přece jen vydal. Několik stromů se pokusilo navázat s ním rozhovor, ale protože si byl mrakoplaš skoro jistý, že normální stromy se tak nechovají, ignoroval je. Ten pokročil. Všude bylo ticho a kolem se ozýval jen bzukot ošklivého bodavého hmyzu, občasné zapraskání suché větve a ševel stromů, které spolu polohlasem probírali otázky víry a nepříjemností s veverkami.
mrakoplaš se začal cítit velmi osaměle. Představil si sám sebe, ztraceného v lesích, kde bude muset žít do smrti, bude spát na lůžku z listí a živit se bude se živit tím, co je v lese k jídlu. Asi stromy, pomyslel si. A ořechy a bobule. Měl by mrakoplaši. Okus dál se k němu po cestě blížil Doukvítek, úplně promočený, ale rozzářený radostí z nenadálého setkání. Kousek za ním klusalo zavazadlo. Mrakoplaš si povzdechl. Až do tohoto okamžiku si totiž namlouval, že dnes už ho nic horšího potkat nemůže. Na lůžku z listí a živit se bude se živit tím, co je v lese k jídlu. Asi stromy, pomyslel si. A ořechy a bobule. Měl by mrakoplaši. Okus dál se k němu po cestě blížil Doukvítek, úplně promočený, ale rozzářený radostí z nenadálého setkání. Kousek za ním klusalo zavazadlo. Mrakoplaš si povzdechl. Až do tohoto okamžiku si totiž namlouval, že dnes už ho nic horšího potkat nemůže. Začal padat výjimečně vlhký a studený déšť. Mrakoplaš s Doukvítkem seděli pod stromem a pozorovali ho. Mrakoplaši? Proč jsme tady? No, to máš tak. Někdo tvrdí, že plochu a všechno, co je na ní, vyrobil stvořitel vesmíru. Jiní zase říkají, že to byl složitý proces, ve kterém hráli hlavní roli Varlata, boha nebes, a Mléko nebeské krávy. A další zase, že jsme tady jen díky nekontrolovatelnému biologickému nárůstu v časových úsecích s přemnožením částic pravděpodobnosti. Ale jestli máš na mysli, proč jsme teď tady, místo abychom padali dolů do vesmíru, tak o tom nemám nejmenší tušení. Pravděpodobně je to všechno strašlivý omyl. Myslíš, že bychom tady v lese našli něco k jídlu? Jasně, odpověděl trpce mák. Nás. Měl bych tady pár žaludů, pokud byste na ně měli chuť, nabízel vstřícně strom, pod kterým seděli. Chvilku panovalo vlhké ticho. Hele, mrakoplaši, ten strom řekl, že stromy neumí mluvit. Osopil se na něj mrakoplaš. To by si směl zapsat za uši. Ale vždyť si to musel slyšet sám, jak... Mrakoplaš si těžce povzdechl. Podívej, řekl nakonec. Je to všechno otázka jednoduché biologie a botaniky, ne? Když chceš mluvit, potřebuješ k tomu výbavu, jako plíce, arty a... Hlasivky, napovídal strom. Jo, ty taky, přikývl mrakoplaš. Potom umlkl a upřel zachmuřený pohled do deště. Já jsem si teda myslel, že každý mák ví o stromech, potravě, v divočině a o takových věcech všecko, prohlásil Doukvítek opatrně. Jen velice zřídka se mu v hlase ozvalo něco jiného, než bezbezná víra, že je mrakoplaš úžasný mák a mága to vždycky pozbudilo k akci. Ale no jo, to víš, že jo, vyštěkl. No, tak mi řekni, jaký je to strom, ozval se v zápětí turista. Mrakoplaš zvedl hlavu. Buk, prohlásil pevně. No, abych řekl pravdu, začal strom, ale když zachytil mrakoplašův pohled, tak rychle umlkl. Ale ty věci nahoře vypadají jako žaludy, nedal pokoj Doukvítek. Samozřejmě, no tak jak bych ti to vysvětlil, tohle je takzvaná přisedlá neboli sedmiplodá odrůda, prohlásil mrakoplaš. Bukvice vypadají skoro jako žaludy, spletou skoro každýho. No tohle, vydechl Doukvítek a stejným dechem pokračoval. A co je to tamhle za křoví? Jmelí, ale má trny a červené bobule. No a, prohlásil mrakoplaš a upřel na Doukvítka nepřístupný pohled. Doukvítek uhnul očima první. No nic, odpověděl, asi jsem byl špatně informován. To bych řekl. Jenže pod tím křovím jsou takové velké houby, nedají se jíst? Mrakoplaš si je velice opatrně prohlédl. Skutečně byly neobyčejně velké a měly široké, nádherně červené klobouky s bílými puntíky. Ve skutečnosti patřili k odrůdě, jejíž zástupce by šaman,
který se teď o nějaký kus dál kamarádil s kameny, nepozřel dřív, dokud by se za jednu nohu nepřivázal k nějakému velkému balvanu. Mrakoplošovi však nezbylo nic jiného, než vylézt na déšť a jít si je pořádně prohlédnout. Klekl si do listí a nahlédl pod klobouček. Po krátké chvilce prohlásil jaksi nevýrazně: ne, ty nebudou k jídlu v žádném případě. Proč? Volal na ní spod stromu Dvoukvítek. Mají lupeny špatný odstín žluté? No, to ani ne. Takže nohy nebudou správně šupinaté, že? No, ty vypadají docela v pořádku. Tak to bude kalich. Určitě mají kalich smrti, co? Vyzvídal nadšeně Dvoukvítek. Nejsem si jistý. No tak proč je tedy nemůžeme jíst? Mrakoplaš si odkašlal. Víš, prohlásil potom unaveně, to ty malý dveře a okýnka, ty to propíchly. Nad neviditelnou univerzitou duněla bouře. Déšť se hrnul po střechách a chrchlal v chrličích, i když jedna nebo dvě z těch chytřejších obludek se vytratily ze svého místa a schovávaly se v suchu pod střechou. Hluboko dole ve velké síni se mezi tím sešlo v 8 cípech kouzelného oktagramu 8 nejmocnějších mágů. Možná, že by nebyli nejmocnější, kdybychom znali všechny mágy světa, ale v každém případě měli neobyčejně vyvinutý smysl pro přežití. A to bylo ve výjimečně soutěživém světě magie skoro to samé. Namísto každého mága 8. třídy se tvrdě mačkal půl tucet mágů 7. třídy a starší mágové si museli vyvinout vysoce citlivý smysl pro takové věci, jako je třeba škorpion ve vlastní posteli. Ostatně to už shrnovalo prastaré rčení. Mága, kterého nudí hledání skla ve vlastní snídani, říkalo to rčení, nudí vlastní život. Senior mágů Šedomil Spolt, příslušník nejstarších a zaručeně původních vševědů nepřerušeného kruhu, se těžce opřel o svou vyřezávanou hůl a děl. Mrskni sebou počas vosku, nemůžu už vydržet na nohách. Galder, který se v té chvíli pro efekt odmlčel, se na něj zaškaredil. Dobrá, já to tedy zkrátím. No konečně. Všichni jsme hledali vysvětlení událostí dnešního rána. Může snad někdo prohlásit, že je našel? Mágové se úkosem rozhlíželi jeden po druhém. Nikde, snad s výjimkou odborového sjezdu pracovníků nočních profesí, byste nenarazili na větší nedůvěru a podezřívavost než ve sboru nejstarších magiků. Na první pohled však bylo jasné, že den byl velmi špatný. Démoni vyvolaní z podzemního rozměru, kteří většinou ochotně poskytovali informace, se tvářili přihlouple a na otázky odpovídali vyhýbavě. Magická zrcadla praskala. Tarotové karty tajemným způsobem vybledly a zůstala na nich jen rubová strana. Křišťálové koule se zatály mlhou, dokonce i čajové lístky, nad nimiž většina mágů ohnovala nos, jako nad pouťovým a neprůkazným prostředkem, se zhlukly na dně hrnečku a odmítali se rozejít. Krátce řečeno, shromáždění mágové byly v úzkých a proto teď výjimečně svorně zavrtěli hlavami. Z toho důvodu navrhuji, abychom provedli obřad až k Ente, uzavřel Galder dramaticky. V duchu si pomyslel, že na své prohlášení očekával mnohem bouřivější reakci. Něco jako třeba, oh ne, obřad až Ente ne, člověku není radno s takovými věcmi si zahrávat. Jenže síní se rozlehl jen chor souhlasných hlasů. Dobrý nápad. Jasně, no to dá rozum. Tak do toho! Galder, mírně vyvedený z rovnováhy, přivolal procesí nižších mágů, kteří do síně přinesli rozličné kouzelné rekvizity. Jak už bylo opatrně naznačeno, docházelo v poslední době ve společenství mágů ke sporům o to, jak magii praktikovat. Zvláště mladí mágové čím dál tím častěji mluvili o tom, že je na čase, aby magie zmodernizovala především svůj imidž a že už by se konečně měli přestat patlat s voskem a kousky kostí a vybudovat celému odvětví dobře organizovanou základnu.
žádali rozběhnutí výzkumných programů a třídenní sjezdy v hotelích, kde by si mohli v klidu ve svých novinách přečíst články s názvy jako Kam kráčíš geomantie nebo Úloha sedmimílových bod v současné společnosti. Poznámka překladatele: geomantie je mystické věštění ze značek nakreslených na zemi. Tak například Trémon už v poslední době magii skoro nepraktikoval, ale vedl celý řád s hodinářskou precizností. Dělal si množství poznámek, na stěně ve své kanceláři měl obrovskou mapu, která se hemžila barevnými špendlíky, vlaječkami a čarami. Nikdo ji nerozuměl, ale vypadala velice efektně. Starší mágové zase tohle všechno považovali za naprostý blábol a odmítali vzít na vědomí nějaký image, pokud nebude mít podobu voskové figurky, do které jsou napíchány špendlíky. Přítomné hlavy osmi řádu byly prosty takových myšlenek. Byli do posledního tradicionalisté a pomůcky navršené kolem osmi úhelníků nevypadaly jako nějaký moderní povl, ale jako kvalitní okultní zboží. Převládaly beraní rohy, lepky, kované barokní železo a obrovské svíce navzdory zjištění frakce mladých mágů, že proslulý a strašlivý obřad až k Ente se dá bezchybně provést s pomocí 4 malých kousků dřeva a 4 kubických centimetrů myší krve. Přípravy obyčejně zabraly několik hodin, ale spojené síly starších mágů je znatelně zkrátily, takže už po 40 minutách odříkal počas vosk závěrečná slova celého obřadu. Ta mu chvíli zůstala viset ve vzduchu před obličejem a pak se pomalu rozplynula. Vzduch ve středu oktagramu se zachvěl, zahoustl a najednou se tam zhmotnila vysoká temná postava. Skoro celou jí skrýval široký černý plášť s kápí a to bylo pravděpodobně dobře. V jedné ruce třímala velkou kosu a člověk si nemohl nevšimnout, že místo prstů se na násadě svírají jen vybělené kosti. V druhé ruce drželo zjevení ozdobné napichovátko, na kterém byla nabodnuta kostička sýra a kousek ananasu. Co je? Řekl smrť hlasem, který měl zřelost a barvu ledovce. Zachytil mágu v pohled a sklopil hlavu k jednohubce. Byl jsem právě ve společnosti. Dodal o poznání vyčítavěji. O stvoření země a temnot, vzýváme tě a zapřísaháme tě při... Začal Galder pevným a přikazujícím hlasem. Smrť přikývl. Ale no jo, to všechno už jsem slyšel. Proč jste mě přivolali? Říká se, že dokážeš nahlédnout současně do minulosti i budoucnosti. Odpovídal mu Galder trochu otráveně, protože velká slova, kterými se přivolané bytosti zavazovaly k poslušnosti, patřila těm částem rituálu, které měl ze všeho nejraději a lidé mu mnohokrát říkali, že recituje skutečně dokonale. To je naprosto přesné. Pak bys nám možná mohl říci, co se to dnes ráno vlastně stalo, zeptal se Galder. Velebně se vstyčil a dodal hlasitě. Poroučím ti ve jménu Azimrota Tikela při... Dobrá, přesvědčil jsi mě, řekl smrt. Dobrá, přesvědčil jsi mě. Co si přeješ přesně vědět? Dnes ráno se stalo věcí. Lidé se rodili, lidé umírali, všechny stromy o něco vyrostly, vlnky vytvořily na mořské hladině zajímavý obrazec. Chci vědět, co se stalo s Oktávem, odpověděl Galder odměřeně. Jo, tohle, to byla jen drobná oprava probíhající reality. Já tomu rozumím tak, že Oktávo nechtěl ztratit osmé zaklínadlo. Pokud jsem dobře informován, padlo přes okraj země plochy. Zadrž, zadrž, prohlásil Galder. Zamýšleně se poškrabal na bradě. Mluvíme o tom, které se usadilo v hlavě toho mrakoplaše. Je to takový dlouhý, trochu pomačkaný hubeňour? To zaklínadlo, které... Které nosí v hlavě po celá ta léta. Ano,
Calder se zachmuřil. Zdálo se mu to všechno nějak příliš složité. Každý věděl, že když zemřel mák, všechna zaklínadla, která nosil v hlavě, se uvolnila do prostoru, takže proč takové ciráty se záchranou nějakého mrakoplaše? Zaklínadlo by se prostě dřív nebo později vrátilo zpět. A nevíš náhodou proč? Zeptal se bezmyšlenkovitě, ale pak se rychle zpamatoval a spěšně dodal: U Iripa Akharta, zaklínám tě a poroučím ti. Byl bych rád, aby z toho konečně nechal. Prohlásil smrt. Byl bych rád, kdyby z toho konečně nechal. Vím jenom to, že 8 zaklínadel musí být vysloveno najednou. A to v den nejbližší prasečí hlídky, jinak bude země plocha zničena. Pokračujte tam, dožadoval se Šedomil spol. Ticho, okřikl ho Galder. Já? Ne, on, ten starý hluchý. Já tě slyším, vřískl spol. Vy mladí nemáte trochu? Najednou se zarazil. Smrť si ho se zájmem prohlížel, jako by si pokoušel vzpomenout na jeho tvář. Podívej se, obrátil se znovu Galder ke smrťovi. Mohl bys nám znovu opakovat tu poslední větu? Země plocha bude co? Zničena, potvrdil smrť. Už mohu odejít, větrám tam pětí. Zůstaň, ozval se spěšně Galder. Při Chelilikim a Orizonovi a tak dále. Co to znamená zničena? Tak zní prastaré proroctví vepsané na vnitřní stěně velké cvrtské pyramidy. Výraz zničený svět se mi zdá dostatečně výmluvný. To je všechno, co nám můžeš říct? Ano. Ale den prasečí hlídky je za necelé 2 měsíce. Ano. Mohl bys nám alespoň říci, kde je mrakoplaš teď? Smrť pokrčil rameny. Měl figuru přesně pro taková gesta. V pralesích Skundu, posměrně od Hordrání hlavy. A co tam dělá? Lituje se. Aha. Už můžu jít? Galder nepřítomně přikývl. V duchu lítostivě myslel na propouštěcí obřad, který začínal odstup stvoření pekelné a obsahoval také několik velice pěkných pasáží, ale nějak v sobě nenacházel to pravé nadšení. Ano, dodal, děkuju, už můžeš jít. A protože dobře věděl, že není dobře dělat si nepřátele ani mezi obyvateli temnot, zeptal se, doufám, že se dobře bavíte. Smrť neodpověděl. Díval se na Spolda pohledem, kterým by pes pozoroval šunkovou kost, jenže proporcionálně to bylo naopak. Ptal jsem se, jestli je to zábavná společnost, zesil Galder hlas. Zatím ano, odpověděl smrt spokojeně. Myslím ale, že o půlnoci se to trochu pokazí. Proč? Je to maškarní. O půlnoci si všichni sejmou masky. Pak zmizel a uprostřed 8 úhelníku po něm zůstala jenom ozdobná špejlička a kus papírové konfety. Konečně nechal. Vím jenom to, že 8 zaklínadel musí být vysloveno najednou. A to v den nejbližší prasečí hlídky, jinak bude země plocha zničena. Pokračujte tam, dožadoval se Šedomil spol. Ticho, okřikl ho Galder. Já? Ne, on, ten starý hluchý. Já tě slyším, vřískl spol. Vy mladí nemáte trochu? Najednou se zarazil. Smrť si ho se zájmem prohlížel, jako by si pokoušel vzpomenout na jeho tvář. Podívej se, obrátil se znovu Galder ke smrťovi. Mohl bys nám znovu opakovat tu poslední větu? Země plocha bude co? Zničena, potvrdil smrť. Už mohu odejít, větrám tam pětí. Zůstaň, ozval se spěšně Galder. Při Chelilikim a Orizonovi a tak dále. Co to znamená zničena? Tak zní prastaré proroctví vepsané na vnitřní stěně velké cvrtské pyramidy. Výraz zničený svět
se mi zdá dostatečně výmluvný. To je všechno, co nám můžeš říct? Ano. Ale den prasečí hlídky je za necelé 2 měsíce. Ano. Mohl bys nám alespoň říci, kde je mrakoplaš teď? Smrť pokrčil rameny. Měl figuru přesně pro taková gesta. V pralesích Skundu, posměrně od Hordrání hlavy. A co tam dělá? Lituje se. Aha. Už můžu jít? Galder nepřítomně přikývl. V duchu lítostivě myslel na propouštěcí obřad, který začínal odstup stvoření pekelné a obsahoval také několik velice pěkných pasáží, ale nějak v sobě nenacházel to pravé nadšení. Ano, dodal, děkuju, už můžeš jít. A protože dobře věděl, že není dobře dělat si nepřátele ani mezi obyvateli temnot, zeptal se, doufám, že se dobře bavíte. Smrť neodpověděl. Díval se na Spolda pohledem, kterým by pes pozoroval šunkovou kost, jenže proporcionálně to bylo naopak. Ptal jsem se, jestli je to zábavná společnost, zesil Galder hlas. Zatím ano, odpověděl Smrt spokojeně. Myslím ale, že o půlnoci se to trochu pokazí. Proč? Je to maškarní. O půlnoci si všichni sejmou masky. Pak zmizel a uprostřed osmiúhelníku po něm zůstala jenom ozdobná špejlička a kus papírové konfety. Není dobře dělat si nepřátele ani mezi obyvateli temnot, zeptal se. Doufám, že se dobře bavíte. Smrť neodpověděl. Díval se na Spolda pohledem, kterým by pes pozoroval šunkovou kost, jenže proporcionálně to bylo naopak. Ptal jsem se, jestli je to zábavná společnost, zesil Galder hlas. Zatím ano, odpověděl Smrt spokojeně. Myslím ale, že o půlnoci se to trochu pokazí. Proč? Je to maškarní. O půlnoci si všichni sejmou masky. Pak zmizel a uprostřed osmiúhelníku po něm zůstala jenom ozdobná špejlička a kus papírové konfety. O půlnoci si všichni sejmou masky. Pak zmizel a uprostřed osmiúhelníku po něm zůstala jenom ozdobná špejlička a kus papírové konfety. Kus papírové konfety. Všemu, co se odehrálo, přihlížel tajně nezvaný pozorovatel. Bylo to samozřejmě proti všem pravidlům, ale Trémon věděl o pravidlech všechno a byl přesvědčen, že nařízení jsou tady proto, aby se nedodržovala. Dlouho předtím, než se 8 velkých mágů dostalo do vážného sporu o tom, co jim chtělo zjevení vlastně říci, byl už v hlavním sále univerzitní knihovny. Bylo to místo nahánějící hrůzu. Většina knih byla kouzelných a čarodějných a nejdůležitější, co si tady musel každý zapamatovat, bylo, že grimoáry jsou v rukou každého pořádného knihovníka smrtelně nebezpečná věc. Takový člověk měl totiž snahu uložit a srovnat všechny na jedno místo, a to u knih, které propouštějí magii, není ten nejlepší nápad. Jakmile jsou pohromadě více než 2 z nich, vytvoří takzvanou kritickou černou masu. Kromě toho, velké množství menších zaklínadel je velice choulostivých na společnost, ve které se nalézají, a svoji nespokojenost vyjadřují tak, že prudce vrhají své knihy přes celou místnost. A k tomu je tady navíc neustále polotušená přítomnost věcí z podzemních rozměrů, které se stahují ke každému místu, kde magie prosakuje a pokouší se prorazit stěny skutečnosti. Profese knihovníka v magické knihovně, který musí v takové vysoce vznětlivé atmosféře trávit většinu času, je skutečně výjimečně rizikové zaměstnání. Hlavní knihovník seděl na svém stole, tiše loupal pomeranč a byl si nebezpečí plně vědom. Když uslyšel Trémonovy kroky, zvedl hlavu. Hledám cokoliv, co se týká pyramidy v Cortu, obrátil se k němu Trémon. Byl připraven a proto teď vytáhl z kapsy banán.
Knihovník upřel na ovoce toužebný pohled a těžce se skočil na zem. Trémon ucítil, jak se mu do dlaně vsunula měkká ruka a knihovník ho s melancholickým kolébáním prováděl mezi regály s knihami. Trémon měl pocit, že v ruce drží malou koženou rukavici. Všude kolem nich syčely a jiskřily knihy a tu a tam z polic vyletěl silnější výboj, který však v zápětí pohltila zemnící tyč příslušného regálu. Všude se rozlévala slabá namodrelá záře, vůně ozónu a stěží na hranicích slyšitelnosti bylo možno zachytit štěbetání bytostí z podzemního rozměru. Jako většina místností neviditelné univerzity zabírala knihovna mnohem větší plochu, než byl její vnější rozměr, protože magie deformuje zvláštním způsobem každý prostor a knihovna neviditelné univerzity byla pravděpodobně jediná knihovna ve vesmíru, která měla Moebiovy regály. Naštěstí paměťový katalog malého knihovníka fungoval jako hodiny. Zastavil se u sloupce ohmataných knih, které se tiše vznášely nad podlahou a vyšvihl se vzhůru do tmy. Ze zhora se ozvalo šustění papíru a na Trémona se snesl oblak prachu. Pak se knihovník znovu objevil a v rukou nesl útlý svazek. Poznámka překladatele. Regály byly kupodivu nazvány po pozemském matematikovi 19. století Augustu F. Moebiovi. Moebius přišel s jednou z prvních praktických ukázek matematického oboru, pojmenovaného topologie, s takzvanou Moebiovou páskou. Když vezmete proužek papíru, jeden jeho konec otočíte v podélné ose o 180 stupňů a pak konce slepíte, dostanete kruh, který má, mimo jiné, jen jednu stranu, představující současně líc i rub a jen jednu hranu. Topologie se zabývá právě těmito odlišnými tvary a analyzuje je. Ok, prohlásil. Trémon si knihu vzal. Desky byly poškrabané a polámané, zlato z dražby a ořízky se dávno oloupalo, ale ještě teď se dala přečíst slova ve starém magickém jazyce Cortského údolí. Te velká Chramct vsioky cort, aj tej historie majštická. Ok, obrátil se k němu tázavě knihovník. Trémon knihu opatrně prolistoval. Nebyl v jazycích nějak silný, vždycky je považoval za věc zbytečně komplikovanou. Kdyby bylo po jeho, nahradili by se jednotlivé jazyky číselným systémem, jednoduchým a srozumitelným. Jak se zdálo, byla kniha právě to, co hledal. Celé strany byly pokryty nesrozumitelnými hieroglyfy. A je to opravdu jediná kniha, která pojednává o Cortské pyramidě, zeptal se pomalu. Ok, jste si naprosto jistý? Ok, Trémon napnul uši, kde si v dálce zaslechl zvuk přibližujících se kroků a rozhádaných hlasů, ale i na to byl připraven. Strčil ruku do kapsy. Chtěl byste ještě jeden banán? Skunský prales byl pochopitelně kouzelný, ale to nebylo na země ploše celkem nic divného. Byl to také jediný prales v celém vesmíru, který se jmenoval, pochopitelně v jazyce domorodců, Tvůj prst, ty pitomče, jak zněl přesný překlad slova skunt. Důvod této zvláštnosti je až k politování jednoduchý. Když první cestovatelé z teplých zemí kolem kruhového moře dorazili do místních chladných oblastí, začali vyplňovat bílá místa na svých mapách. Dělali to prostě tak, že chytili nejbližšího domorodce, ukázali mu nějaký vzdálený orientační bod, mluvili na něj hlasitě a pomalu a zapsali si do mapy, co jim ten úžasný člověk řekl. Proto se do celých generací atlasů nesmrtelně zapsala taková jména jako Hora, nevidíš? Nebo Já nevím. Cože? A samozřejmě i Tvůj prsty, pitomče. Kolem holého vrcholu hory Olskunrahot, co je to za hlupáka, když neví, že hora je hora, se začala kupit bouřková mračna a zavazadlo se pohodlněji uhnízdilo pod stromem, který se stále ještě neúspěšně pokoušel navázat konverzaci.
Dvoukvítek s Mrakoplašem se hádali. Osoba, která byla předmětem sporu, seděla na své muchomůrce a se zájmem je pozorovala. Mužíček budil svým zivem přesvědčení, že bude zapáchat přesně jako ten, kdo žije v červené prašivce, a to se Dvoukvítkovi nelíbilo. Ale jak to, že nemá červenou čepičku? Mrakopleš zaváhal a pokusil se představit si, kam to Dvoukvítek míří. Cože? Vzdal se nakonec. Měl by mít červenou čepičku, trval na svém Dvoukvítek. Taky by měl být čistší a veselý, mnohokrát veselější. Vůbec mi nepřipadá jako trpaslík. O čem to vlastně mluvíš? No podívej se mu jenom na ty vousy, pokračoval nezadržitelně Dvoukvítek. Viděl jsem lepší strniště na každém kusu síra. Je 15 čísel vysoký a žije v muchomurce, zavrčel na něj Mrakoplaš. Samozřejmě, že je to podělaný trpaslík. To tvrdí on. Mrakoplaš upřel oči dolů na trpaslíka. Omluvte nás na okamžik, řekl a odvedl Dvoukvítka na druhou stranu mítiny. Tak podívej se, proceděl mezi zuby. Kdyby měřil 5 metrů a řekl nám, že je obr, tak bysme to věděli jenom od něj, ne? Nemůže to být trpaslík, bránil se Dvoukvítek. Mrakoplaš se podíval přes rameno směrem k malé postavičce, která se promyšleně rýpala v nose. A co? Prohlásil. A co má bejt? Trpaslík, skřítek, elf, šotek, vilák, lesní mužiček, co tě žere? Žádný elf, odporoval mu Dvoukvítek. Elfové nosí jenom ty zelené barvy a mívají takové zbojnické kloboučky a na hlavičce malá tykadýlka s bambulkou. Viděl jsem je na obrázku. Kde? Dvoukvítek se zarazil a sklopil oči. Myslím, že se to jmenovalo. Jak? Jakže se to jmenovalo? Turista se najednou začal neobyčejně zajímat o hřbety vlastních rukou. Velká kniha pohádkových postaviček a květinových víl pro malé děti, zamumlal. Mrakoplaš se zatvářil nechápavě. To je kniha o tom, jak se jim vyhnout? Ale ne, vysvětloval spěšně Dvoukvítek. Píše se tam, kde je máš hledat. Ty obrázky vidím, jako bych je měl před sebou. Na tváři se mu objevil zasněný výraz a Mrakoplaš duchu zasténal. Byla tam dokonce i víla, která odnáší tvé zuby. Cože? Jen tak přijde a vyrve ti zub? Ale ne, ty tomu nerozumíš. Já myslím ten zub, co ti vypadl. Když ti vypadl zub, tak jsi ho uložil pod polštář. V noci si pro něj přišla víla a dala ti tam místo něj jeden rynu. A proč? Co proč? A proč sbírala ty zuby? No, prostě je sbírala. Mrakoplaš si představil společenství podivných bytůstek, které žijí v paláci z dětských zubů. Ta představa patřila mezi obrázky, které se pokoušíte rychle zapomenout. Většinou taky marně. Brr, prohlásil. Červené čepičky. Přemýšlel, jak by turistovi nejlépe objasnil, co je to za život, když žába je pro vás vítanou potravou, zajčí nora plná bobků skvělý ukryt před deštěm a letící sova tichý noční děs. Kalhotky z vydělané krčí kůže, to zní romanticky jen do okamžiku, kdy musíte tu kůži vlastoručně stáhnout z původního majitele, zatímco se ten malý hajzlík zahnaný do kouta nory zuřivě brání. A co se týče červených čepiček, každý, kdo by se vydal ráno do lesa v barevných a jasných šatičkách, by se sotva dožil svačiny. Pokud by ho něco nesežralo už ke snídani. Chtěl Dvoukvítkovi říct, podívej se, život trpaslíku a skřítku je ošklivý, drsný a krátký. Oni jsou taky takoví. To všechno mu chtěl říct, ale nějak nemohl. Dvoukvítek sice toužil potom prohlédnout si nekonečno, ale ve skutečnosti se pohyboval v uzavřeném světě vlastních myšlenek. Říci mu teď pravdu bylo stejné, jako nakopnout kokr španěla. Svívý vídl vít, ozval se slabý hlásek vedle Mrakoplašovy boty. Podíval se dolů. Trpaslík, který se představil jako vaverka, se podíval nahoru. Mrakoplaš měl skvělý talent na jazyky. Trpaslík právě řekl, zbylo mi doma od včerejška trochu šerbetu z čolka. To zní zajímavě, odpověděl mu Mrakoplaš. Vaverka ho znovu šťouchl do kotníku. Ten druhej velkej, je on v pořádku? Zeptal se starostlivě.
Narazil na realitu a utrpěl mírný šok. Odpověděl mu Mrakoplaš. Nemáš náhodou doma červenou čepičku s bambulí? Vít? To nic, se mě to tak napadlo. Vím, kde je nějaký jídlo pro velký, pokračoval trpaslík v řeči. A taky bydlení, není to daleko. Mrakoplaš se podíval na Mračna, která klesala čím dál tím níž. Světlo z okolí se rychle ztrácelo a mraky vypadaly, jako když jim někdo vyprávěl o sněhu a jim se ta myšlenka zalíbila. Pochopitelně, že mužíkům žijícím v Muchomurkách se nedalo věřit bez výhrad, ale kdyby Mrakoplaš v té chvíli narazil na ocelovou past, ve které by bylo místo v nadidla teplé jídlo a čistě povlečená postel, už by na ní bušil z výkřiky, ať ho pustí dovnitř. Vydali se na cestu. Několik vteřin po nich se vyhrabalo na nohy i Zavazadlo a pustilo se za nimi. Hej! Zavazadlo se pomalu obrátilo, přičemž se jeho nožičky pohybovaly podle složitého vzorce a zdálo se, že hledí vzhůru. Jaké to je být truhlářským výrobkem? Zeptal se dychtivě strom. Bolí to? Zdálo se, že Zavazadlo přemýšlí. Každá mosazná součástka a každý otvor po vypadlém suku vyzařovaly maximální soustředění. Pak pokrčilo víkem a odkolébalo se pryč. Strom si povzdechl a setřásl zvětý pár suchých listů. Liška trochu šerbetu z čolka. To zní zajímavě, odpověděl mu Mrakoplaš. Vaverka ho znovu šťouchl do kotníku. Ten druhej velkej, je on v pořádku? Zeptal se starostlivě. Narazil na realitu a utrpěl mírný šok. Odpověděl mu Mrakoplaš. Nemáš náhodou doma červenou čepičku s bambulí? Pít? To nic, se mě to tak napadlo. Vím, kde je nějaký jídlo pro velký, pokračoval trpaslík v řeči. A taky bydlení, není to daleko. Mrakoplaš se podíval na Mračna, která klesala čím dál tím níž. Světlo z okolí se rychle ztrácelo a mraky vypadaly, jako když jim někdo vyprávěl o sněhu a jim se ta myšlenka zalíbila. Pochopitelně, že mužíkům žijícím v Muchomurkách se nedalo věřit bez výhrad, ale kdyby Mrakoplaš v té chvíli narazil na ocelovou past, ve které by bylo místo v nadidla teplé jídlo a čistě povlečená postel, už by na ní bušil z výkřiky, ať ho pustí dovnitř. Vydali se na cestu. Několik vteřin po nich se vyhrabalo na nohy i Zavazadlo a pustilo se za nimi. Hej! Zavazadlo se pomalu obrátilo, přičemž se jeho nožičky pohybovaly podle složitého vzorce a zdálo se, že hledí vzhůru. Jaké to je být truhlářským výrobkem? Zeptal se dychtivě strom. Bolí to? Zdálo se, že Zavazadlo přemýšlí. Každá mosazná součástka a každý otvor po vypadlém suku vyzařovaly maximální soustředění. Pak pokrčilo víkem a odkolébalo se pryč. Strom si povzdechl a setřásl zvětý pár suchých listů. Strom si povzdechl a setřásl zvětý pár suchých listů.